Ještě předtím, než tohleto video začne, tak bych tě chtěl poprosit, abys dal like, odběr a můžeš mi dát i zvoneček, abys věděl, kdy vydám nové video. To je vše a zatím čau. Takže čau, já vás vítám u pátečního vlogu. Bude to zařazený do série VDV Workday Vlog. Natáčel jsem do toho jedno video, já se vlastně můžu podívat, když jsem natáčel poslední video, takže já se podívám. Jo, poslední video do série bylo 13. července. Jo, 13. července bylo poslední video do série, takže to trošku, dneska tam vyjde další video. Nevím teda kdy, protože tohle video natáčím na dvakrát už. Protože předtím jsem to natáčel bez, jakoby, bez toho, abych to někdy vypl a zase zapl. A kamera udělala to, že když to video je větší než 4 giga, tak to prostě rozdělí. A chybí tam třeba vteřina, jo. Takže jsem to musel vypnout, vymazat a zapnout znova. Takže dneska tam nebude všechno, co jsem udělal, protože už jsem se dneska nasnídal. To jsem tam měl natočit, samozřejmě jsem to natočil, není to natočený, protože kamera to prostě rozdělila. Nevím z jakého důvodu nikdy, nebo já nevím, jestli to dělá takhle i normálně kamera, ale prostě to mě hodně naštvalo, takže tohle už natáčím na dvakrát. Jo, pokud bychom si všimli, že mám nějakou jinou kvalitu mikrofonu, než bývá tadyhle na mobilu nebo tady, tak ani přes jeden tenhle mikrofon to nenahrávám. Mikrofon je na kameře. Jo, protože mám nový mikrofon, unboxing, na něj vyjde někdy o víkendu a jo, zrcadlovku mám Canon 7D. Nechtěl jsem o to točit nějaký video, protože vždycky, když na to co natáčí nějaký video, co je v tomhle tom boxu, protože v tom ta kamera přišla, je to na hrozně dlouhou dobu, jo. Takže jsem se rozhodl, že to nebudu natáčet žádný video, jenom s tou kamerou budu natáčet videa, ale o kameře ne. Tady mám krabici od mikrofonu, plánuji o tom točit video. Pravděpodobně někdy o víkendu asi. No, dneska máme 4 hodiny a první začíná, jakoby první dneska a druhá v rozvrhu začíná za 10 minut nějaký. Takže máme, říkám 10 minut na to, aby jsme tady nějak něco řekli a tak dále. Já to tady budu muset vysat. Bordel vysátý. Já tady vlastně nemám teďka co dělat, jo. Protože tady žádný úkol v podstatě není a úkoly před hodinou to není dobrý, protože pak se do toho zaberu a přijdu tam pozdě. A co si mám jako vymyslet, nevím, no, že jsem dělal domácí úkoly, takže prostě ne. Budu muset úkoly dělat nějak mezi hodinama, protože prostě si je budu muset dělat mezi hodinama. Takže, natáčím, zjistil jsem, že u videí jsem neměl zaplej mikrofon. Jakoby u té první části jo, ale u té druhé části už ne, jo, takže v podstatě to máme od znova. Takže mám v podstatě první část ještě rozstříhanou a tu druhou část, která měla být, tady za tím videem tam není. Z jakého důvodu asi? Protože tam není mikrofon, já jsem si ho nezapl, takže tam vlastně není nic slyšet. Takže takhle nějak to tam bylo slyšet, takže tohle je jakoby druhá část, když tohle už měla být třetí část. Fakt mě to naštvalo a musím to teda celý předělat ten vlog, nebo jakoby já musím jenom vymazat tu starou část a nahradit to touhletou částí. Dnešní den je fakt super. OK, jdu na hodinu matiky. Držte mi palce. Takže právě skončila matika a říkám, už jsem si oddychl od té matiky, ale je tam test na matiku, který musíme udělat do 12. Takže času je na to jakoby dost, ale já se na to prvně podívám, co tam je, že jo, abychom si byli jako jistí. Ok, je to na trojčlenku, což by mělo být velmi jednoduchý. Mám tady tomu nějaký text, který asi budu číst tady na video, protože je to takový docela jako, byl by to asi takový, mně to přijde divný prostě. A nejsem zaostřen. Tak já jdu udělat ten test a pak se vám ozvu a nějak vám to třeba zhodnotím. OK, takže až na jeden jediný příklad bylo docela v pohodě ta prověrka a jo, to je všechno. Tak jo, za chvilku jdeme a ještě, jelikož chci natáčet i trochu venku, tak si na to musíme, tak se musíme připravit na natáčení venku. A na to nám bude sloužit příslušenství k mikrofonu Boja. Vlastně je to jenom jedna, možná dvě věci. Je to tahle mrtvá kočka, kdyby se nikdo nevěděl, co to je, tak jsou to vlastně chlupy, které se natáhnou na mikrofon, aby vám ten mikrofon jako ochránilo proti nějakým nárazům větru. Akorát, že tady je problém. Tady se to nenandává normálně takhle, že to vezmete a dáte na mikrofon. Tady, aspoň můj tip teda, je ten, že takhle nějak do toho narvete ten
filtr. Jde dost debilně, takže takhle. Takhle to potom nějak vypadá. A vlastně dáte to na mikrofon. Musíme to samozřejmě učesat ty chlupy, aby byly po směru zvuku. Nebo jakoby... Prostě, aby byly... Aby mířily na vás ty chlupy, aby nebyly proti vám. A máme nachystanou kameru použití venku. Nebudu si sebou brát stativ, protože je toho moc, takže já zatím tady nějak zbalím a pak se vám zase ozvu. OK, takže právě jdeme na oběd, jdeme se najest a mezi tím se tady pokusím něco vlogovat u toho cestou a samozřejmě ne celou cestu, protože nechci odhalit adresu žádnou, takže prostě jen tak půjdem a třeba si tady něco s váma řeknu. Mikrofon, jelikož fouká docela dost, tak mám na něm tu kočku mrtvou, abych ochránil ten mikrofon od větru. Každopádně tohle je asi jedno z posledních videí z této série, protože, jak říkám, odebírají se školy od pondělka ve všech krajích, takže už bychom měli jít, takže proto ty videa asi nebudou. Každopádně se můžete podívat. Tak, je tady opravdu krásně, to budeme se tady hodně snížit. Tak, je tady opravdu krásně. Jo. Svítí všechno, slunko svítí. A doufám, že na tom videu bude něco vidět, protože to mám nějak to mám nastavený, ale nevím jak vlastně, takže uvidíme. Vlastně proč jsem se rozhodl udělat tady tu sérii, protože jsem vždycky chtěl zkusit vlogovat, protože tenhle kanál je primárně založený na hraní her, případně nějaký ty technický videa, ale nikdy jsem se neskoušel vlogovat, vlastně jo, jednou vlastně, nevím, co jmenovalo, Daily Vlog nebo něco takového. A po druhý vlastně to bylo už v této sérii někdy před rokem nebo dvouma. A tohle je po třetí a naposled nejspíš teda to tak vypadá. Tady odsaď já budu za chvíli jezdit autobusem do školy. Už se na to hodně, hrozně se na to už těším. Nevím, jestli je normálně na vesnici nějaký kůko tady vlogovat prostě, ale asi jo. No každopádně už se blížíme skoro do cíle, takže já to na chvíli vypnu, aby jsem vám neukázal přesnou adresu. Čau. Nazdár. Čau. Jsi v pořadě třeba? Co je? Co je? Co je? No. Počkej! Jedeme? Ne. Tam teďka já. Jak to mám zavřít, ale? Počkej. Tak zavři se. Tamhle. Čau. Hrdo. Pojď sem. Je, čau. On je zapotřebné. No, čau. Čau. Tak čau. Čau. No, ta posa tady, co tam je to. No, ona už tady čeká. Kdyby se čekala, nevadí. No, tam asi nevidíte. Tady. No, počkej. Tak, hele. To směla. Směla, co? Aha, tak nic. Jdeme si zalítat. Ano, ono to není ta. Musíme si hodit letadlo, počkej. Tak, to nevidět. OK, tak to se taky nepovedlo. Dáme tomu ještě jeden pokus, já věřím, že to poletí dobře. Leď! OK. Nouzové přistání, ale jo,
trochu to lítí, něco to letí. Tak jo, to by stačilo zlítání, letecký blok je u konce. Takže zatím tenhle záběr končí. A nazdar, čau. A já se vám ozvu, až se zase něco bude dít, tak jo, čau. Takže před malou chvílí, respektive přes trochu další dobu jsem dorazil domů a dost pravděpodobně možná i jedno z posledních, nebo dokonce poslední video týhletý série, protože pokud se znovu ty školy nezavřou, tak já nemám jindy, já nemám ten čas, kdybych to měl natáčet, a ve škole to asi těžko budu natáčet, takže já se s vámi v týhletý sérii asi loučím. A u nějakého dalšího videa, pravděpodobně o víkendu vyjde unboxing na mikrofon Boya 3031, takže se těšte a zatím čau.